Dobrý den, dnešní povídání navážeme na naší miniserii o tom, jak investuji pro pasivní příjem, pro pravidelný příjem a navážeme konkrétní investiční myšlenkou, která je stále součástí mého portfolia. Je to business, který se jmenuje Medical Facilities Corporation a v tomto videu si tento biznis více představíme. Navážeme takto na Konkrétní akcie Unit Corp a Picofar East, které jsme tu diskutovali v předešlých programech, tedy Medical Facilities Corporation. Já jsem tento biznis uvedl na portál v srpnu 2023, tedy aktuálně se díváme rok poté. Ta akcie se obchoduje v Torontu a zároveň ten biznis působí ve Spojených státech, tedy také ta čísla o kterých budou mluvit, budou v americkém dolaru. A cena akcie v době analýzy i v době mého nákupu byla zhruba 9 kanadských dolarů. Tady to jsou poslední kanadské dolary, které ode mě uslyšíte a zbytek bude v amerických dolarech. A jde o představení mého investičního stylu. Samozřejmě toto není investiční doporučení. A já si nedávám závazek, že tady na YouTube budu aktualizovat to, co se děje s Medical Facilities Corporation nebo s Pico Far East, které jsou součástí mého portfolia. Samozřejmě ty aktualizace dávám na portál, odkaz na portál je v popisu videa níže nebo také na mém webu. Tedy už k tomu, co Medical Facilities Corporation dělá. Ten biznis se skládá v zásadě ze čtyř specializovaných chirurgických nemocnic ve Spojených státech. Jedna je opravdu velká, ta druhá je trochu menší a dvě jsou relativně malé. Tedy v zásadě jde o dvě nemocnice, můžeme to říct. Ty dělají většinu toho finančního výsledku. Ty čtyři nemocnice mají dohromady 16 zaměstnanců. Oni to jsou čtyři nemocnice plus nějaké operace dál. A kdybychom se podívali na internet už jen nějakým povrchním průzkumem, zjistíme, že tyto nemocnice jsou velmi oblíbené u pacientů a vyhrály také Určitá ocenění a specializují se například na obory, jako je ortopedie nebo neurologie. Tedy na první pohled kvalitní aktiva. Můžeme si to představit jako samozřejmě hru na aktiva a pomalu rostoucí biznis. Je to něco jako REIT, a já zmíním, proč je to podle mě lepší než REIT. A v době analýzy tržní kapitalizace byla 168 milionů amerických dolarů, čistý dluh 60 milionů dolarů a enterprise value 228 milionů dolarů. Tedy podle mě taková investiční myšlenka, která je ideální do soukromého portfolia nebo do nějakého malého aktivně zpravovaného fondu, samozřejmě příliš malé na to, aby to mohly nakoupit ty velké indexové fondy nebo nějaké jiné fondy, pochopitelně. Jedna záludnost v této investiční myšlence byla, že finanční výkazy jsou poměrně komplikované, protože ten biznis vlastní pouze část těch jednotlivých nemocnic. Ten průměrný vlastnický podíl je nějakých, můžeme říct, 54%. A ta společnost konsoliduje výsledky do svých finančních výkazů, tedy Finanční výkazy obsahují čísla, jakoby ta společnost vlastnila 100% těch nemocnic, to znamená, že ty výsledky jsou konsolidované. A tady musíme se dívat trochu pod pokličku, musíme studovat ten detail a provádět si vlastní výpočty, abychom došli k těm skutečným ekonomickým výsledkům. Vždycky si musíme udělat vlastní výpočty, vlastní úvahy, abychom dospěli nějakým smysluplným ekonomickým výsledkům, protože účetnictví je jednoduše účetnictví. Zároveň v tomto případě to byla větší výzva a velká část té analýzy, kterou jsem dal na portál, obsahuje stránky, které se snaží rozklíčovat, co se ve skutečnosti v tom biznisu děje. A pravděpodobně v tom také spočívala ta investiční příležitost. Také bychom zjistili, že ten biznis se patrně celkem špatně skrýnuje, tedy na první pohled nevypadá zajímavě. Například v roce 2022 vykázal záporný zisk, to bylo v důsledku odpisu Goodwillu a dalších jednorázových nákladů, které nutně nebyly odlivem cash flow. A v roce 2020 a 2021 společnost zaznamenala vládní stimul, tedy příjem, který opět není pravidelný, opakující se příjem do budoucnosti. Tedy ta čísla potřebovala trochu očistit. A jakmile jsem je očistil, tak jsem dospěl k tomu, že to skutečné podkladové cashflow, když to propočítám na ten vlastnický podíl, tak v roce 2021-2022 bylo zhruba 28 milionů dolarů ročně. Tedy to už k tržní kapitalizaci se dívám na nějakých 16% ročně podle volného cashflow. A to není vůbec špatné na biznis s relativně malým dluhem. Ještě k tomu dluhu chci doplnit, že část toho dluhu je na úrovni těch jednotlivých nemocnic a pouze méně než polovina je korporátní dluh, tedy dluh na úrovni té společnosti jako takové. Tedy opět, když se na to podíváme z tohoto úhlu, tak ten dluh je relativně nízký a ta společnost poslední době pracuje na snížení toho dluhu. Tedy nízké zadlužení a 16% ročně v podstatě z velmi defenzivních aktiv. To vypadá velmi atraktivně. V zásadě na základě toho jsem také investoval. Moje konzervativní očekávání bylo, že získám nějakých 25 milionů dolarů ročně. Kdyby investor požadoval 7% ročně o této investice, což se Zdá jako možná smysluplná valuace 7% ročně, plus několik procentních bodů, možná 3 až 5 procentních bodů jako růst cash flow v budoucnosti, tedy možná bychom se pohybovali kolem 10% ročně, tak by tržní kapitalizace odpovídala ceně akcie 19 kanadských dolarů. Já jsem nakupoval kolem 9%, tedy ta investiční teze byla, že ferová hodnota je zhruba dvojnásobná. Dále jsem se pokoušel o valuaci dle uskutečněných transakcí v daném sektoru. Protože jedinec se může podívat na to, za kolik proběhly akvizice podobných aktiv, za jakou valuaci, a podle toho ohodnotit i ta aktiva, která chce koupit. A v té době ta valuace na trhu byla něco jako 8 až 9x EBITDA. A v roce 2021 byla o kousek vyšší, protože úrokové sazby byly nižší, tedy nějakých 9 až 10 krát EBITDA. A pokud vezmu 8 krát EBITDA, tak jsem na ceně akcie nějakých 14-15 kanadských dolarů. Tedy také jsem získával poměrně výraznou slevu, vzhledem k tomu, jaká by mohla být transakce v případě prodeje těch aktiv. Tedy férová hodnota můžeme říct nějakých 15 až 20 kanadských dolarů, já jsem nakupoval při ceně kolem 9 kanadských dolarů, aktuální cena akcie je zhruba 13 kanadských dolarů. V každé investiční myšlence je důležité zmínit alokace kapitálu, protože ten biznes generuje nějaké provozní cashflow nebo nějaké volné flow. a co ve skutečnosti management toho biznesu dělá s tím volným flow. A to je podle mě velká přednost této investiční myšlenky, protože Management se orientuje na navrácení kapitálu akcionářům, tedy vyplácí malou dividendu a zejména provádí zpětné odkupy a také snižuje zadlužení. Čím nižší dluh, tím větší hodnota pro kmenového akcionáře a zároveň také nižší riziko. A v tom je podle mě tato investiční myšlenka lepší než nějaký průměrný ryt, který obvykle pracuje s vysokým zadlužením, tedy to bezpečí pro kmenového akcionáře je obecně nižší. Zejména v období růstu úrokových sazeb. A samozřejmě, REIT je často svázaný tím, že musí vyplácet téměř veškeré volné cashflow na dividendách, což nemusí být ideální alokace kapitálu, protože v některých momentech by bylo lepší tu hotovost zadržet a provést nějakou akvizici, anebo dokonce provést zpětné odkupy. Tedy větší flexibilita u této korporace, která ve skutečnosti není REITem. A pokud se podíváme na ten poslední rok, za tu dobu, co ten biznis vlastním, tak ty skutečné výsledky byly lepší než to, co jsem konzervativně očekával. A když se na to podíváme, aktuálně stále bych měl dostávat nějakých možná 12, 13, 14 ročně podle volného cashflow, i přesto, že ta cena akcie celkem výrazně zrostla. Tedy stále platí méně než deseti násobek ročního volného cashflow, což aspoň v tom aktuálním západním trhu je podle mě velmi příznivé. Proč tedy tato investiční myšlenka vlastně existovala? Já už jsem zmínil to, že ty finance, finanční výkazy nebylo jednoznačné přečíst. Že člověk musel se nad tím zamyslet, dohledávat různé poměry vlastnictví a dospět si ke svým vlastním číslům, která se celkem výrazně lišila od toho, co na první pohled bylo ve finančních výkazech. A dále v roce 2021 proběhla změna managementu, kdy se ten biznis přeorientoval z dřívější strategie, která spočívala v expanzi na dluh a výplatě celkem vysoké dividendy. Tedy ta akcie byla přitažlivá pro mnoho retailových drobných investorů. Na oko ten biznis byl zajímavý, ovšem, pod pokličkou se redukovala hodnota pro akcionáře, protože ty akvizice, které prováděli, nebyly ekonomicky výhodné a samozřejmě je financovali jinak než tím vygenerovaným cashflow, protože to cashflow se snažili vyplácet právě pro na oko atraktivitu té dané investice. Tedy v roce 2022 vyhlásili novou strategii, management vyhlásil novou strategii, Kdy se právě ten biznis zaměřil na generování volného cash flow, tedy a alokaci tohoto volného cash flow, redukce dluhu, zpětné odkupy, dividendy a prodej nestěžených aktiv. Postupný prodej aktiv je celkem pravděpodobné, že tato investiční myšlenka skončí prodejem postupným prodejem všech těch aktiv a realizaci hodnoty pro akcionáře. Je to situace, kdy mám stejná aktiva. Ale rozdílná strategie toho biznesu vytváří různou hodnotu pro akcionáře. A tady mi nepomůže nějaký model diskontovaného cashflow. Nepomůže mi ani samozřejmě graf ceny akcie, který je možná relativně populární v České republice. Já příliš nevím proč, protože mi obvykle říká velmi málo o tom, jaká je ta skutečná hodnota toho biznesu protože je velký rozdíl, co ten biznis s tou volnou hotovostí dělá. Jestli ji alokuje nebo vyhodí na to, aby provedl drahou akvizici, čím zvýší riziko pro kmenové akcionáře a sníží celkovou hodnotu. A nebo jestli to vygenerované cashflow navrátí, alokuje smysluplným způsobem. A samozřejmě ten biznis odkoupil spoustu akcí, když ta cena akcie byla výrazně nižší. Tedy investoval sám do sebe, za valuace, která možná odpovídala návratnosti 20 ročně. Tedy to byla velmi dobrá kapitálová rozhodnutí, a to samozřejmě na první pohled z těch finančních výkazů neuvidíme. A musíme se podívat do větší hloubky toho, co se ve skutečnosti děje, a to se právě snažím dělat. A tak to také, podle mě, získávám určitou konkurenční výhodu něco, co můžu budovat a na čem si můžu budovat svůj vlastní majetek a svoje vlastní kešlo tady v té strategii pasivního příjmu, pravidelného příjmu. A tak to na první pohled nižší dividenda může být zajímavější než vysoká dividenda a více rizika za tím, které není na první pohled vidět. Pokud v budoucnu ta cena akcie klesne, já samozřejmě ten biznis sleduji, podívám se, proč ta cena akcie klesla, a jsem ochotný přikoupit. Patrně ne nyní za 13 kanadských dolarů, zejména proto, že už ten biznis vlastním. Kdybych ten biznis nevlastnil, otázka, co bych dělal. A držím to, co mám, dostávám hodnotu. A také vzhledem k tomu, že na internetu se objevily další články o tomto biznesu, tak už to není tak přehlížený biznis, jako to možná byl před rokem nebo před dvěma roky. Který Budu rád čekat, kam se tento biznis bude vyvíjet, dokud dělají tato smysluplná kapitálová rozhodnutí. Tak já nemusím nutně spěchat k prodeji. Samozřejmě, kdybych měl nějakou výrazně lepší investiční myšlenku, když už bych neměl dost kapitálu alokováno, mohl bych prodat část a alokovat to někam, kde ta příležitost je extrémně výhodnější. Já aktuálně mám výhodnější investiční příležitosti ale zároveň mám celkem dost kapitálu k alokaci, který nepotřebuji nutně prodávat. A tak můžu celkem jednoduše čekat. A toto je v zásadě všechno, co se týče Medical Facilities Corporation. Akce se obchoduje v Tonantu s tickerem DR. Já doufám, že vám toto přineslo hodnotu, že jsem dokázal opět trochu přiblížit ten můj investiční styl v té strategii, kdy se snažím extrahovat hodnotu z těch daných investic, tedy není to investování do nějakého růstu, do nějaké nové technologie, do nějakého nového vývoje toho biznesu, ale spíše je to alokace kapitálu do existujícího biznesu, který generuje vysoké cash flow a smysluplně alokuje toto volné cash flow a já postupně získám tuto hodnotu nějakým způsobem obvykle dividendy, zpětné odkupy akcí nebo také redukce dluhu. Pokud vás zajímá více, Můžete najít všechno, co dělám na mém webu jindrichpokoráce.z, zejména portál, kde mám svá portfolia, analýzy, aktualizace, sledování těchto investičních myšlenek, diskuzní forum, výukové materiály. A těším se na vás příště.